Jak jsem v poslední době viděl, tak se vám asi nejspíš nějaký ty menší prasárny prostě líběj. A komu by se to sakra nelíbilo, mně se to taky líbí, no. Takže tady máme úplně totálně zbrusunovou hru, ve který by měly být zase nějaký takovýhle různý kravinky, jako jsme měli doposavač minule. Dneska tady máme lidi Displaced Story, což je v podstatě hra, ve který bychom zase měli dělat vždycky nějakou určitou jednu věc a tím by se mělo vždycky něco stát v tom určitým prostě segmentu. A nebo vlastně v tomto případě by to mohlo být jakože se stane něco v příběhu. Protože tohle to je přímo Displaced Story, takže by tam mělo být právě něco, co se týče toho, že by to mohl být nějaký příběh. Já v to doufám teda, jako jo, že to třeba bude nějak na sebe prostě furt neustále navazovat. Myslím si, že to by bylo opravdu super. Tak či tak, ale pokud se vám bude jako líbit, hoďte lidi samozřejmě like, protože přece jenom tyhle ty klikačky mám poslední době docela dost oblíbený a je vidět, že i vám se docela dost líběj. Což teda musím říct, že jsem fakt strašně rád, takže podpořte tohoto videjko tím lajkem a když tak budu moc nějaký videjko, budete když tak sdílet vašim kámošům, aby si taky mohli podívat na nějaký ty prasárničky, co si budem? I když neočekávám, že tady budou nějaký úplně totálně obří prasárny, ale tak prostě hej, na pobavení si myslím, že to stačí. Tak či tak, jdeme se to vrnout. Hned na začátek tady máme prostě level 1, kde máme teda evidentně tuhle tu ženskou nějak teda probudit. Takže bychom jí měli dát kočku prostě jenom má takhle, ou. Ou, počkej, takže ona jí ta kočka totálně poškrábala ksicht. Tak to nechci říkat, jako to bych měl asi jako hned zničený den kompletně, to by bylo to nejhorší, co se může stát. Jdeme na druhý level, kde teda, ou, počkej, fakt, že to možná na sebe navazuje. Chceš mi říct, že ona se teda probudila a my teďko jí musíme teda udělat jakoby nějaký make-up, aby se připravila na rande a pak bude třeba to rande? Když si takhle bude postupně fakt chodit, tak to vypadá velmi dobře. Tak či tak, my musíme jí teda nějak nalíčit a prostě musíme jí nějak prostě jako udělat make-up, aby opravdu by mohla být ready na nějaký to randíčko. Takže dáme jí jako samozřejmě rtěnku, ano, samozřejmě. A teďko potřebujeme samozřejmě udělat nějak ty vlasy a pak jí musíme samozřejmě nějaký ten make-upíček a je to v pohodě, víte to, je úplně nadšená. A jo kámo, fakt to pokračuje na sebe, to se mi líbí. Takže musíme jít teďkom v dání chvíli teda dát nějaký ten outfit na to rande, jo, takže schválně. Takhle vypadá jako normálně doma, jo, velmi zajímavý takový normální outfit, že jo, pohodlnej. No a my jí musíme dát něco, ve kterým, a my jí musíme dát nějaký outfit, ve kterým bude fakt jakože sexy. Takže tady máme nějakou tu krásnou upnutou minisukni a samozřejmě ten topík, aby bylo nějaký ten výstřížek, co si myslíš, co? Aby bylo něco vidět. Tak a schválně, level 4, ona teda jde evidentně na rande právě v těch věcech a nějaký padouch jí tady chce přeprat, nebo já nevím, jestli jí chce kuchnout teda sekáčkem na maso, nebo já nevím. Nicméně pojďme ale využít tady tu baseballovou pálku a že bych tu baseballovou pálku teda dal na ten vosí úl a že by teda to pomohlo? Ne, evidentně ne, tak počkej, tak možná to mám dát jí? Jo, tak to udělá celý ona vlastně reálně, takže OK, chápu. A vlastně dál to teda pokračuje v tom stylu, že on má teda jako sice žihadlo, má prostě dostal žihadlem, ale jak to říct, no, to jako nepomohlo. Takže asi nejspíš teď musím teďko spamnout toho kluka, který evidentně jako s ní by měl jít na to rande a jo, teď máš kámo baseballku a zmaďo. Yes, evidentně ona opět teďko hrozně dojí zapouchnutá, že jí zachránil. Takže na začátek bych to asi viděl na to, že bychom tam samozřejmě měli dát asi nejdřív pneumatiku, jo, vidíte sami, že úplně v pohodě. Potom bychom to měli nějak vomejt, takže prosím tě, vomej auto, nějak to takhle, ano, ano, už je to v pohodě a samozřejmě teďko můžeš to auto odemknout a můžete se vydat na nějaký ten krásný výlet, nebo to rande spíš. A tady máme teda evidentně asi nejspíš teda jako pláž a jí je evidentně úplně totálně šílený vedro. Takže musíme zařídit to, aby ona byla ready na pláž. Takže co máš mít na pláži, kámo? Máš mít samozřejmě úplně totálně titěrný nějaký kalhotky a podprsenku, ne? No bo alespoň tak v těchto hrách to jako momentální chvíli teda jako funguje, jo, takže jako já s tím nic neudělám. Takže kluk dostane prostě jenom trenky, zajímavý, a ona dostane úplně totálně titěrný, jak jsem říkal, titěrný plavečky. On je úplně sice nadšený z ní, ale ona je úplně ještě víc, daleko víc nadšená z toho týpka. No jako, že celkem čumem teda jako, co to je zase za ty, za fotky, nebo fotky za obrázky s tím, že jak ona co má na sobě, to je šílený. No,
Nicméně, ona se teďko teda ale jakoby hezky opaluje, ale už se tak trošku jako spálila. Pojďme tam dát takhle samozřejmě slunečník a namažem jim nějakým tím opalovacím krémem, aby to bylo lepší, aby se nespálila tolik. I když nechci říkat, ale já pokud bych se takhle úplně totálně brutálně spálil, tak bych už nevycházel z baráku, protože by to mohlo být ještě horší. Oh, pozor, ona nejen, že má teda rande, ale evidentně na ní má dokonce letěj další týpci, který s ní chtějí prostě randit. Takže pojďme se jich zbavit pomocí kraba. Nice. Jak mu to sebral? A máme tady ještě racka. Jo, já jsem si myslel, že on ho spíš pokálí, no, to by byla větší sranda. A máme tady evidentně možná narozeniny na pláži, to je taky trošku divný, tak pojďme tady dát teda takový hezký dort, nějaký jako svíčky, ale samozřejmě ještě romantíku, takže pojďme tady dát měsíček, nice. V levelu číslo 11 tady evidentně máme zase jí, ale evidentně ona se připravuje teda konečně se na nějaký toho rande, nebo já nevím, ale můžete si všimnout, že na jejich oblíbených šatech je díra. A mě by reálně zajímalo, kdo jí tu díru tam sakra udělal, jako možná kočka to roztrhla, nebo já nevím, jak má tu kočku, že jo. Takže jí tam musíme dát samozřejmě záplatu, jo, dáme jí záplatu a dáme samozřejmě na to i tu žehličku, aby se to hezky takhle jako zadělalo, zocelilo. A vlastně nechci nic říkat, jo, ale kdyby to dělala takhle na sobě, tak by se hodně, hodně spálila. Ale tak jako pokud už je spálená od toho sluníčku, tak jako je možné, že to ani necítí už. Level číslo 12, mám jim pomoct, aby otevřeli dveře, takže samozřejmě dáme pryč tenhle zámek, ne, já myslím, že dáme zámek, tak bomba, zapálit a OK, ten klíč ne, jo, já jsem myslel, že jo. Pozor, máme tady teda evidentně zase nějakou tu situaci, že oni jsou teda venku asi na tom rande nějakým a oni tam jaksi... No, postihl je déšť, takhle to řeknu. Takže musíme zařídit to, aby teda ten mráček šel pryč. Dáme sem kanon, zapálíme tohleto a prosím tě, mraku, běž do hajzlu a usuše, jo, díky. A je to hotový, nice, bude na pohodu. Teďko samozřejmě je to trošku divný, ale ten týpek neměl náhodou prostě jiný auto, ale teďko v podstatě to auto má úplně totálně jiný a je možný, že třeba těch aut má víc, jo, těžko říct, ne, sranda. Samozřejmě musíme uhasit to jeho auto a pak tam musíme dát motor, nebo nějak jako asi opravit ten motor, nebo nevím, jo, dali jsme tam prostě asi nejspíš nový motor, je to v pohodě, ale teďko oni evidentně dojeli na nějakou party, kámo. Takže dáme tady diskokouly a dáme tady takhle repráky a je to v cajku. Ježišmarja, neříkej mi, že prostě ona teďko potřebuje najít toalety, takže musíme tady dát dveře, na to napsat, že to je WC a je to podle mě v pohodě, nebo nad to? Jo, dobrý. Takže prosím tě, běž dovnitř. Jo, kámo, já jsem jí postavil prostě toalety, nice. Ježišmarja, co se sakra děje? Make her feel confident? Počkej, takže mám tady dát světlo, to je první věc. Ne. Kámo, vážně, je to tady zase? Pamatujete si na tu situaci, jak jsme byli v nějakém tom obchodě a prostě ženská chtěla ukrást ty pomeranče? Takže v podstatě tohoto je jedno a to samý, kde ona taková dneska chce zapůsobit na toho svého nějakého kluka tím, že prostě bude mít větší prsa. To si ze mě děláš srandu, ne? Že má prostě si tam bude chtít dát takhle ty kráso nějaký jako silikony nebo já nevím, co to sakra je, aby prostě měla jenom větší prsa, to si děláš legraci. Takže předtím jít a než to tam dáme, tak samozřejmě musíme jít takhle asi nejspíš, ne, tak musím to tam dát, tak já nevím, to je zvláštní, tak jdem na to. Ježišmarja, nevidíte to prostě najednou větší prsa, to si fakt děláš ze mě legraci. A nevím, co je sakra tady ta voda, ale musíme ji samozřejmě jako nechat usušit, jo, tak jako nevím, jestli to byl ten silikon, no, to asi pochybuju. Ježišmarja, ale pozor, ona, nebo... Ježišmarja, ale pozor, on už tady momentálně teďko jako je obhajován, nebo jak to říct, obletován právě nějakou jinou holkou. To není moc dobrý. Takže, co uděláme? Víno, počkej, dáme, musím nejdřív vytáhnout. Jo, počkej, já jim mám nalejt, aha, OK, jo, aha, takhle jsem ji jako polil a tím ji jako by v podstatě se jí zbavíme, wow. Ježišmarja, už je po nás zase ten lupič stejný, to si ze mě děláš legraci, ne? Takže pozor, máme asi se stát jako superhrdinou, nebo nevím, možná tomu týpkovi mám dát asi nejspíš na hlavu jako Spider-Manovský kostým a wow, docela čupem, takže prostě udělali jsme ze sebe Spider-Mana. Počkej, co se sakra ale děje?
Nevím proč, ale na toho týpka našeho, na toho našeho přítele je mu teďko vypsaná odměna. To si děláš legraci. A proč? Jako jenom kvůli tomu, že jsme ho prostě dostali tam toho lupiče, nebo jako jak? My jsme 100 000 dolarů, to je fakt hodně. Takže musíme to nějak pořešit. Já bych to viděl na to, že nejspíš tady máme teda nějaký nos, takže jo, jakože já bych jako měl změnit jako podobiznu, to by možná mohlo dávat logiku, ne? Dáme mu vousy a dáme mu ještě tady tu nějakou jizvu a bude vypadat úplně jako někdo jiný. No, logiš. Je mu dost podobný, ale jako chápu, no. Ježíš má, co se sakra děje, má zase žárlí, já si ze mě legraci, protože má se připravit na nějakou jako pomstu, evidentně za to, že jak prostě ona s tím tam úplně totálně koketila, jo. Takže my se máme pomstit, jo. Takže hele, stane se z nás ninja a půjdem po ní. Takže potřebuji ještě samozřejmě night vision a jo. Teď jsme ready přímo na to, počkej, já si ze mě legraci, že on úplně totálně už jak tady podvádí, to ne. Takže počkej, takže dáme mu na oči, že je cheater a dám mu tady tohleto a samozřejmě ještě mu pokazíme auto, jo. Takže zmetek, my mu takhle tady pomáháme, ty krása, on takhle potom podvádí, to si děláš legraci, ne? Ježíš má, cože? My ho máme teďko v tuto chvíli ještě jakoby nějak, jakoby, jak to říct, jakoby zostudit? Nebo jakože, aby se cítil prostě trapně, no chápem se. Počkej, tady teda dáme asi nejspíš teda jako nějaký jako zvířátka, nebo nevím, anebo tohle tomu dáme jako na něj, nebo... Ne, počkej, ona má na sobě tohleto, to trošičku teďko ráně nechápu, jako, ale... co se sehráčko... Jo, počkej, tohle teda dáme nahoru a... trošku jsem nechápal. Level 24, digáso, musíme fakt už něco pořešit pár s tím týpkem, aby teda jako konečně už jako s ní nebyl, nebo já nevím, nějak to prostě musíme udělat. Hele, dáme sem mráček, dáme sem blesky a mohli, počkej, ten blesk bychom mohli dát někam kompletně, nebo já vím kam. Nejdřív mu ustříhneme samozřejmě tenhle ten krásný deštníček a pak tam do toho dáme ty blesky, protože to je jako hromosvod, kámo. Prostě nejvíc, prostě čuž, jde tam, nice. Takže paráda, jako dobrý, ježišmarja, to si až legraci, že dokonce i že jaký kitky dal a nám nic, jo, to si až legraci, ne, hele, dáme sem vosy, ideál, ideál, kam, tohle to si zaslouží. Ty jako vážně ještě na pláži znova, to si děláš fakt srandu, ne? To je hrozný. OK, v tom případě to vidím jednoduše, dáme sem teda úplně totálně žhnoucí sluníčko, dáme sem olej na něj, nebo na ní, nebo k ním, nebo do vody, ne, jo, a ohýnek, yes. Úplně spálený jako vado. A jako teďko najednou z ničeho nic mu mám pomáhat v tom, aby jí požádal o ruku, děláš si legraci, že jako tady máš prostě takhle jakoby krabičku, tam máš cibuli a ona začne brečet. What? No moc to teďko reálně nechápu, ale OK, no. Myslím, máme teďko najít ale nějakýho losera. Takže evidentně mu mám dát asi štít s kapitánem Amerikou, Thorovo kladivo asi nejspíš, nebo nevím. A nejde mám dát, že fake a Thorovo kladivo? Ne, aha. Jo, chápu. On ho porazil úplně na pohodu. Takže máme za quest, že máme jí jakoby asi nejspíš už konečně jako nabančit, takže prosím tě, vem si jakhle hezky, jakhle tady ty rukavice, pokud to teda bude fungovat, nejdřív, aby byla silná, jasně, rukavice, a zmlatí, konečně, paráda. A teďko ještě musíme se postarat o tohohle týpka, takže nesmí utéct, jo, musíme ho zabít. Pěkně, prosím. Řekni mi, jak to dopadne. Teďko samozřejmě vám musí teda asi nejspíš jakože utéct, jo, takže prosím tě, použij asi kladívko, nebo nevím, kartu? Já teďko přemýšlím, co jako vlastně reálně mám udělat, jako, protože já jako fakt jako nevím, protože tady to teda jako nikde není. Vidíte sami, že jako já klikám jakoby na všechno, kam by se mělo dát. A já vůbec nevím, co bych měl teď dělat. Jako kreditkou samozřejmě můžete si otevřít tady takhle, jo. Tohle to můžete použít třeba tady na tu dírku, ale kladívko teda jako nevidím, že by to nějak jako něco dělalo, jo, to je takový prostě zvláštní. Já vůbec nevím, co se stalo, já jsem dal tady takhle to světýlko, jakože takový to, aby mi to pomohlo a ono mi to automaticky udělalo za mě. Kdyby mi aspoň dalo rady, co mám přesně dát, tak jako bylo by to lepší, no ale nevím, no. Ježišmarja, počkej, já s ním mám dáťko udělat takovou tu, jakože, no ne, že služku, takovou tu holku, která prostě má, jakoby, bejt, komorná, dejme tomu? Jako proč, to trošku nechápu, nicméně dáme to teda na ní, a bude to teda zní teda taková, jakože sexy komorná, teda, jako, ježiši,
Kriste, velmi, velmi zajímavé. Nicméně tady, ale toto už je evidentně nějaká jako jiná nová práce. Takže bych to spíš asi viděl na to, že tohoto bychom dělali až příště. Pokud se nám samozřejmě videjko bude líbit, že jo? A jo, jako za mě to vypadá velmi, velmi dobře a celkem se těším na příště, když budeme s toho něco dělat. Pokud se vám videjko líbilo, dejte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. Zatím, čus.